Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnes kvůli programovým událostem jsem zase musel zařadit pořad nad dopisy posluchačů s interakcí na 17. hodinu, a to z jednoho prostého důvodu. Protože pan Marek Obertel, náš host studia Beta Svobodného rádia, neměl jindy čas při své ohromné vytíženosti lékaře na pohotovosti, nežli v pondělí. A tak jsem musel na místo hlavního večerního pořadu od 19 hodin dát pana Marka Obertela, s kterým si budu povídat, a přesunout nad dopisy posluchačů na 17. hodinu. Já věřím, že to pochopíte, protože jinak bych se s panem Obertelem tento týden nesetkal, a on říkal, že většinou má volno večer právě v pondělí. Tak, v první řadě bych chtěl se zmínit o jedné věci. O té šarádě s pomníkem Ivana Koněva, maršála Sovětského svazu. Já se domnívám, že celá tato kauza je záměrně vyprovokovaná starostou Prahy 6, TOP 09, synem americké velvyslance ve Spojených státech. Pan Kolář, Ondřej Kolář, se narodil ve Spojených státech a chodit do školy začal až po 90. roce nebo v 89. roce. To znamená, že je totálně vymýtým mozkem. Já jsem přesvědčen o tom, že celá ta akce byla jenom z jednoho prostého důvodu. Za prvé, aby vyjádřil vděčnost svým loutkovodičům zpoza oceánu a ze amerického velvyslanectví a prokázal svou nenávist ke všemu, co je ruské. Já jsem totiž přesvědčen, že kdybyste se bavili, nebo kdokoliv z nás, s tímto panem starostou, například o Lvu Nikolajeviči Tolstém, nebo Alexandru Puškinovi, nebo z jiného tématu Iljovi Repinovi, nebo pěvci Šaljapinovi, to jsou všechno světově významné osobnosti uznávané celým světem, tak tento člověk, který trpí až chorobnou nenávistí ke všemu, co je ruské, tak by je pomluvil. Tam ti hlupáci, kteří to pomalovávali, tak netušili ani v jednom případě, že Ivan Koněv za srpen 61 vůbec nemůže. V té době mu bylo 71 let a byl na odpočinku. Takže co měl on pro Boha dočinění s okupací v 68. roku? A není pravda, že nás 21. srpna přepadla jenom sovětská armáda. Přepadla nás armáda NDR, Bulharska, Maďarska, Polska. Takže 5 států nás přepadlo. Jenomže dnes se píše, hovoří a nadává jenom na armádu sovětskou. A teď ještě svoji vlastní zkušenost, kterou jsem měl s pobytem sovětských vojsk u nás v Československu. Já jsem žil asi 15 kilometrů od největšího soustředění sovětských vojsk v Milovicích, tak jsem byl kousek od nich. A mohu vám říci, že ač tady bylo hodně sovětských vojáků, to jsem se dozvěděl, tak já jsem je za celou tu dobu okupace viděl snad 3x. A to, když se přesouvaly kolony na letiště. Jinak nebyli za celou tu dobu 21 let, nebo kolik, 21, tak jsem je neviděl. Pravda, viděl jsem důstojníky, vysoké důstojníky a jejich paničky, které se sem hrozně rychle přihrnuli, protože pro ty Rusy jsme byli i tehdy něco jako malá Amerika, protože oni tam toho opravdu toho tolik neměli, ale chovali se vůbec ne vyzývavě, vůbec ne nadřazeně, chovali se úplně normálně. Takže jsem neměl, stejně jako většina občanů této republiky,
po celou dobu přítomnosti sovětských vojáků u nás jsem s nimi neměl větší problém. V podstatě žádný problém. Já jsem o nich téměř nevěděl. A žil jsem těsně vedle největšího sídla sovětské armády u nás. A když se podíváte do německého tisku a podíváte se na stránky německé alternativy, třeba v Ramsteinu, kde je sídlo americké okupační správy, tak zjistíte, že po celou dobu přítomnosti amerických vojsk, okupačních amerických vojsk, protože americká vojska okupují dodnes, okupují Německo, tak tam byste viděli, kolik případů problémů s americkými vojáky je. Já to neříkám proto, že to jsou Američani. Já to říkám proto, že to je fakt. Já si nepamatuju, možná, že se to tutlalo, ale to by se to určitě proláklo, že by se něco podobného dělo i u nás. Navíc ti obyčejní ruští vojáci z toho velikého areálu ani nevycházeli. Oni tam měli všechno, co potřebovali. Prodejny, kina, knihovny, taneční sály, já nevím, co všechno, tělocvičnu. Všechno to bylo postavené v tom jejich kasárenském komplexu v Milovicích, včetně letiště pro vrtulníky samozřejmě. Takže ty obyčejné vojáky jsme vůbec neviděli. Já jsem na vycházce ruského vojáka u nás ve Staré Boleslavi za celou dobu okupace nikdy samotného nebo partu neviděl. Vždy, když už tam projížděli, anebo tam šli, tak šli v útvaru pod velením a nikoho se nevšímali. Takže jsem přesvědčen o jedné věci. Celý ten tiátr s touto sochou je jenom proto, aby se zviditelnil topácký starosta Prahy 6, pan Ondřej Kolář. On se chtěl zviditelnit, já už jsem viděl fotografie, jak se převlékal někdy za nějakého zajíčka a takovéhle věci. Ten člověk to nemá v hlavě v pořádku. A já se divím pražským voličům, že takovéhle lidi, jako je pan Ondřej Kolář na Praze 6, anebo v Řeporích, což je pražská čtvrt dneska taky, volí podobné idioty, jako je Pavel Novotný anebo tento člověk. Nic jiného to totiž význam nemá. Žádný jiný význam to nemá. Za prvé. Za druhé. Už jsme tady hovořili, Soňa to říkala včera ve zprávách komentovaných, že tady máme smlouvu, mezistátní smlouvu, podepsanou dvěma nejvyššími představiteli obou států. Podle naší i ruské dneska už ústavy nejvyšším představitelem státu je prezident. To doufám nikdo nespochybní. I když i to se dneska spochybňuje. A tito dva prezidenti, tedy Boris Jelcin za ruskou stranu a Václav Havel za českou stranu, podepsali závaznou mezistátní smlouvu o tom, že oba dva státy se zavazují pečovat a starat se o památníky, sochy, hroby a další pamětní desky, které se týkají druhé světové války a jejího konce. A tak například podle této smlouvy, podepsané Jelcinem, se Rusové dodnes musí starat, i když skřípou zuby, o veškeré památky na české nebo československé legie v Rusku, které se postavily proti pozdějším vítězům občanské války bolševiků. Oni s nimi bojovali. I když jim nakonec předali carský zlatý poklad oproti tedy všem písemným zárukám a já nevím přesnému předání. Nicméně jsou tam v tom Rusku jsou tam nějaká památeční místa a já jsem nezažil jeden jediný případ, že by to někdo chtěl strhnout. A podívejme se tady u nás. Pražský primátor Hřib Satan nechal odstranit vzpomínkovou pamětní desku ze staroměstské radnice. On možná tenhle ten Satan ani neví,
že staroměstská radnice měla ještě jednu věž, která vzala za své ostřelováním, dělostřeleckým ostřelováním za pražského povstání. Oni tvrdí, že Prahu osvobodili Vlasovci. Není to pravda. Pravda je, že Vlasovci zadrželi, aby si vysloužili generální pardon za dezerci a zradu vlastní země, tak zadrželi svými těžkými děly, zbraněmi měli děla 88 mm protitanková, tak zadrželi ten nápor těch panzergrenadýrů s těmi německými tanky Schernerovy armády. Na druhou stranu taky přiměli dělostřelectvo německé na Letné, tam střílili, tak je přimělo k tomu, aby se schovali. Ano, významně Vlasovci pomohli našemu povstání, ale neosvobodili Prahu. Praha bojovala potom, oni odešli, oni se nedohodli s Mrkovským tehdy a odešli a vydali se na cestu na západ naproti americkým ozbrojeným silám, aby se jim vzdali. A přitom kvůli nějaké, já nevím, fatální nějaký nedorozumění, nebo nevím, co se tam stalo, já jsem to nezjišťoval, ale vím jenom, že cestou povraždili v jedné obci spoustu místních lidí. Snad ze vzteku. Nevím. Nicméně. Na území Prahy padlo více jak 600 sovětských vojáků. Dnes říkám Rusů, říkám sovětských, protože v Rudé armádě bojovali všechny národnosti tehdejšího Sovětského svazu. Už jsem o tom hovořil, že jsem se kdysi bavil ještě s pamětníky, protože já už jsem to starý na to, aby ty pamětníci, kteří to zažili, včetně mého otce, tak abych se s nimi mohl bavit, tak mi vyprávěli, jak tam byla mladá holka, snad 17-letá krásná holka, která stála na křižovatce a ukazovala těm projíždějícím ruským vozidlům s vojáky směr a dirigovala je tak, jak mají regulovčice. A snajper, německý snajper, jí někde z podkrovního bytu zastřelil. Bylo jí 17 let. Když ho dobývali ti vojáci, ten z toho snajpera, tak další dva zastřelil. Byli to mladí kluci. Většinou to byli mladí kluci. A tihle lidé, Satan Hřib a americký agent Kolář z Prahy 6, se chtějí vysmívat obětem mladých lidí, Rusů a dalších národností, zkrátka členů Rudé armády, že nás osvobozovali. Oni jsou příliš mladí oba dva na to, aby měli vůbec šanci hovořit s přímými účastníky v 45. roce. Můj otec říkal, že byli nadšeni, že je vítali, protože byl na barikádách. Dokonce jí střílel. Bránil tu barikádu. Neubránil jí, samozřejmě přijel tank, oni museli utéct, tank do toho střelil, barikáda se rozlétla. Naštěstí potom tam byl jeden člověk, který uměl zacházet s německým Panzerfaustem a toho ten tank zneškodnil. Zneškodnil ho tak, že nemohl jezdit, ale střílel. Pořád střílel. A otec mi vyprávěl, jak byli šťastní, když se objevili první sovětští vojáci a začali čistit Prahu od zdivočelí SS, které se odmítali vzdát a vraždili, protože věděli, že jim zvoní hrana. Vraždili jim potkání. Na Pankráci to odnesli nejvíc lidé. A tihleti dva neználkové chtějí odstraňovat pamětní desky, chtějí měnit historii. To jsme to dopracovali 30 let po takzvaném převzetí moci, po té revoluci, která revoluci nebyla, ale bylo to domluvené. To jsme to dopracovali, že se kroutí dějiny a nakonec to dopadne tak, že z vítězů se udělá obvinění. K tomu to směřuje. Já jsem přesvědčen, že nic jiného zatím není, zatím za tou šaškárnou s tím pomníkem maršála Koněva, než snaha zalíbit se svým loutkovodičům, jak u Hřiba, tak u Koláře, snaha o přepisování historických faktů, snaha o ohýbání dějin, ale hlavně snaha o zviditelnění se. Kdo z vás znal jméno starosty Prahy 6 před tímhletím šaškarským maškarádním kouskem?
Já jsem ho neznal a byl mi celkem putna. Dneska ho zná celá republika, proto to dělal. A já jsem jenom zvědav, jestli v příštích komunálních volbách tento člověk a tato strana TOP 09 vůbec ještě uspěje. I když v Praze bych se vůbec nedivil. Takže to je jenom k tomuto svinstvu, co se na pražském 6. obvodě dělo. A další věc. Jsou tady lidé, kteří tvrdí, a i alternativci, aktivisté, že policie je s námi. Proč policie nestíhá? Ani se o tom nikdy nepsalo, že by se snažila najít ty, kteří to tam počmárali a polili barvou, za to perlustrovali, zavírali a trestat chtějí ty, kteří ten tu plachtu strhávali. Že jim hrozí pokuta. Za co, pro Boha? Vždyť ty, hlavně primátor nebo starosta Prahy 6, nedodržel mezistátní smlouvy, kterým je ze zákona 368, to je zákon o obcích, je povinen se řídit. To je totéž, jako kdyby řekl na Praze 6, nebude platit mezinárodní smlouva o popírání holokaustu a začal by to popírat. Je to totéž z druhé strany. Nic se neděje. Jak to, že neprotestuje ministr zahraničních věcí Petříček z ČSSD u tohoto starosty stopky? Jak to, že mlčí jako hrob jindy tak ukecaný ministr vnitra Al-Hamaida, který vyhrožuje, že bude šmírovat všechny lidi, kteří mají vlastní názor, a za jeho vyjádření bude zavírat inkvizitor Hamáček? O tomto incidentu neřekl ani slovo. Za to naše chrabrá policie perlustruje všechny občany, kteří mají čest v těle a nelíbí se jim zakrývání sochy plachtou, protože to je výraz pohrdání všech obětí. A bylo jich 136 tisíc těch obětí, co tady z Rusů padly, nebo Sovětů v té době, na osvobozování území Československa. Ono, druhá nejvyšší národnost, která tady měla nejvíc obětí, byli Rumuni, kteří se přidali, taky vyvázali se z nacistického područí, protože oni třeba bojovali u Stalingradu, Rumuni, otočili stejně jako Italové a ta jejich armáda byla veliká, aby si v podstatě odčinili tu svoji vinu s tím, že spolupracovali ze začátku s Hitlerem a s nacistickým Německem, tak se přidali k Sovětům a podílili se na obraně naší, nebo na osvobození naší vlasti a po sovětských obětech měli Rumuni druhou nejvyšší počet obětí. Ale velitelem byl Koněv. A tohle to, co se děje, to je svinstvo. A právě k tomu, vážení přátelé, napsal podplukovník Ivan Kratochvíl a kapitán druhé třídy, námořní kapitán druhé třídy, oba dva jsou členové československých vojáků v záloze za mír, Vladimír Stadler, napsali otevřený dopis velvyslanci Ruské federaci panu Alexandru Vladimiroviči Změjevskému. Přečtu tento otevřený dopis. K rukám jeho excelence, velvyslance Ruské federace, pan Alexandr Vladimirovič Zmejevský. Vaše excelence, dovolujeme si vám projevit hluboké politování nad všemi projevy neúcty k padlým hrdinům Rudé armády z dob velké vlastenecké války. V poslední době se nás všech velmi dotýká zneustění památníků hrdiny Sovětského svazu a hrdiny Československé socialistické republiky maršála Ivana Stěpanoviče Koněva. Rudá armáda pod jeho velením přinesla Čechům a Slovákům osvobození od fašismu. Jen na teritoriu bývalé federace padlo více jak 130 tisíc sovětských vojáků. Bez jejich obětí by se naše ani další generace Čechů a Slováků nikdy nenarodili. To, jak je v současné době nakládáno s pietními místy padlých rudoarmějců, nás nenechává v klidu. Představitelé státu a obcí
kteří pohrdají padlými, považujeme za zločince. Těžká doba, kterou nyní prožíváme, je neštěstím pro český národ. Vaše excelence, rádi bychom vás ujistili svým přátelstvím k občanům Ruské federace, k národu, který je nám velmi blízký. Při letošní návštěvě Krymu jsme se setkali s vynikajícími lidmi, kteří nás ochotně doprovázeli. Mnohé jsme díky nim pochopili a za to jim velmi děkujeme. Tímto otevřeným dopisem vyjadřujeme podporu všem spolkům a jednotlivcům, kteří projevili osobní odvahu postavit se státnímu i osobnímu zlu. Lidem, kteří se jakkoliv postavili na ochranu a vyčištění památníků pana maršála Koněva v Praze 6. Podplukovník ve výsluze, inženýr Ivan Kratochvíl, kapitán 2. stupně, inženýr Vladimír Štádler, českoslovenští vojáci v záloze. Dále na vědomí pánové Andrej Soboljev, senátor Ruské federace, Jaroslav Doubrava, senátor České republiky. Vážení přátelé, i já se takto na dálku k tomuto otevřenému dopisu připojuji. Cítím to naprosto stejně. Takže tady vidíme ten rozdíl. A jenom vám řeknu takovou maličkost. Když mi Ivan Kratochvíl tento dopis poslal mailem, tak jsem mu odpovídal, že tento dopis přečtu v tomto pořadu. Na tom mailu jsem dal odpovědět adresátovi. Znáte to všichni. Mail se mi vrátil na mou adresu. A to celkem třikrát. Jak je to možné? Takže jsem ho nepsal odpověď, napsal jsem adresu a text jsem napsal do nového mailu a objevilo se mi to na mé mailové adrese. Jak je to možné? Velice jednoduše. Jelikož českoslovenští vojáci v záloze za mír jsou podle současných čučkařů, jak je nazval pan prezident Miloš Zeman, jsou bezpečnostním rizikem státu. Stejně jako všechna svobodomyslná média, včetně Svobodného rádia, tak jsou bezpečnostním rizikem státu. A jako takovému se zřejmě nějakým způsobem cenzuruje tato elektronická komunikace a zamezuje se její šíření nebo příjem. Jinak to vysvětlit nedovedu. Můžu říci, že to nebyl onen známý Tiskali, který to dělali, ale že to bylo na seznam email.cz. Tak tady vidíme, jak se samozřejmě cenzuruje jako diví. Tak, vážení přátelé, samozřejmě můžete telefonovat na číslo do studia 731 720 756 nebo psát vaše připomínky s SMS-kami, protože telefon je zapnutý a tady připravený. A já se zatím podívám na, než se tak bude dít, tak se zatím podívám na další záležitosti. Děkuju moc Luboru Peškovi z Brna, našemu posluchači, který mi poslal statistiku účasti různých politických stran na veřejnoprávních médiích, tedy veřejnoprávní televizi. Když se na to podívám, tak já to přečtu, tak jenom už to je utříděné podle počtu. Tak se podívejte. V první řadě musím zopakovat volební výsledky. Tak tady mi zase volá někdo do pořadu. A to je, já ten mám stišený, ten pitomý chytrý telefon, tak ho mám stišený a stejně, když někdo zavolá, tak to řve, já ho budu muset vypnout. Ale teď si se mi to ještě podaří, teď to držím, mačkám a nic, vypnout.
klepnutím vypněte. Tak jsem ho zavřel konečně hubu. Tak, takže díky panu Luboru Peškovi. Opravdu veliká práce, pěkně seřazené do grafů. Je to velice, velice dobře udělané. Pane Pešku, díky moc, teď to tady budu číst. Nebudu číst ten váš doprovodný text, protože to byl osobní text, nicméně. Co najdeme v tomto souboru? ČT vysílá zprávy prakticky už jen na ČT24. Na prvním listu najdete podrobný seznam originálních pořadů ČT24, na druhém listu najdete grafy pro srovnání i volby do parlamentu. A to já právě, tak, teďka tady celková statistika. Celkových témat bylo za 20 dní ve všech pořadech 1008. Z toho témat, kde vystupovaly strany a hnutí v těch informačních médiích České televize, těch témat bylo 397. Z nich mělo SPD pouze 17 možností vystoupit. Piráti se stejným počtem mandátů ve sněmovně těchto výstupů ve veřejnoprávních médiích, teda v televizi, mělo 41. KDU ČSL, kteří mají, já nevím, 5,6 nebo tak nějak, sotva se tam dostali, nebo mají 24 výstupů. Topka stejně 19, STAN dokonce 21. A i taková ODA, která měla v parlamentních volbách 0,15% hlasů, tak měla celých 12 témat, tedy opět méně než SPD, které má, které získalo 22 mandátů. Takže podíváme se na tu tabulku. Jen skočím na jinou stránku. A ta statistika je v období 1.8. až 20.8. Podíváme se na výsledky voleb, které nejdříve. Ano, mělo téměř 30%, celkem 29%, 64 setin. ODS 11,32%, Piráti 10,79%, SPD 10,64%, KSČM 7,76%, ČSSD 7,27%, KDU ČSL 5,8%, TOP 09 5,31%, STAN 5,18 a následovali neparlamentní strany Svobodní 1,56, Zelení 1,46, Rozumní 0,72 a ODA 0,15. Tak to jenom pro upozornění, abychom viděli, kolik témat a kolik procent času v těch vysíláních Česká televize dala. Tebe mu to už seřízené, utříděné. Takže samozřejmě 99 témat mělo ANO, což je 24,94% vysílacího času na České televizi. Na druhé straně 78 témat, to je 19,65% vysílacího času mělo ČSSD, které mělo, jak víme, víc, mnohem méně procent. 63 témat a 15,87% vysílacího času měla druhá strana ODS. Ale Piráti měli 41 témat, to znamená 41 vystoupení, což je 10,33% vysílacího času. KDU ČSL měli 24 témat, což je 6,05% vysílacího času. STAN 21 témat, 5,29% vysílacího času. KSČM 20 témat, 20 vystoupení, 5,04% vysílacího času. TOP 09 19 témat a 4,79% hlasů, teda vysílacího času. Teprve na devátém místě
je SPD, ale mělo jenom 17 hostí, 17 témat, což je 4,28%. ODA, která měla 0,0 prd, tak měla 12 témat a 3,02% vysílacího času. Zelení měli 3 témata, to je 0,76% vysílacího času. Svobodní tam nebyli a Rozumní tam taky nebyli. A ještě vám řeknu, kdo, který politik byl nejvíckrát v České televizi. Vůbec to nebyl premiér, vůbec to nebyl prezident, byl to předseda TOP 09, pan Pospíšil, který byl nejčastějším hostem České televize. Takže vážení, ještě jednou děkuji Luboru Peškovi z Brna. Tady vidíte, čí je veřejnoprávní televize v tomto státě. Je to strany, která získala, je nejčastější, tam je člověk, je její předseda, a je to strana, která ve volbách získala 5,31%, a já jsem přesvědčen o tom, že stejně jako KDU ČSL s 5,8%, TOP 09 5,31%, STAN 5,18%, takže tyto tři strany se tam dostaly pod vodem. A jestli si pamatujete z roku 2017 ten přímý přenos toho online hlasování, jak tam naskakovaly ty hlasy, tak než to před koncem vůbec volebního období dvoudenního, tak to vypadlo asi na téměř hodinu a půl, a než to vypadlo, tak jsem si všiml, že TOP 09 tam měla 2,31%, a za hodinu a půl, kdyby bylo vypadlý, já jsem si těch ostatních nevšim, ani ČSL, KDU ČSL, ani STANu, jenom TOPka mě zajímala, tak, ale ty na tom byli stejně, prosím vás, byli pod 5%, tak za hodinu a půl tam nahrnuli se všichni topkaři, staňáci a lidovci a naházeli jim tam tolik hlasů, že se tam dostali. Podle mě to byl podvod jako hrom. Jako hrom. A ten člověk, předseda Pospíšil, politický turista, vzpomeňme si, že jako ministr spravedlnosti za ODS vytvořil paskvil nový občanský zákoník, je to paskvil, právníci na to nadávají. A tento člověk je největším nebo nejčastějším hostem veřejnoprávní České televize. Tak. Teďka vemu. Tak dobrý večer, nebo dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, Kapale, Lubor Pešek. Zdravím a díky, pane Pešku. Za málo. Vám stačí dát informace a využijte se s nimi. Jenom malinká, trošičku takovou, tam řekl nepřesnost, ale já jsem mi to nějaké neuvedl, to abych uvedl na správnou míru. Ono je to trošičku smutnější, než jste to řekl vy. Ta témata, to neznamená, že tam bylo tolik hostů, ale to znamená, že třeba, dejme tomu, právě jak jste řekl, Pospíšil, tak oni měli třeba 10 témat, a těch 17 témat, které tam mělo právě třeba SPD, tak to měli jenom tři účastníci. To aha, je já nejhorší. Jsem to bral. No, to nemůžete poznat, takže to teďka uvádím. Ono takhle, já jsem to bral totiž tak, že jak oni mají ty různé pořady, tak oni tam prostě v každém tom pořadu mají třeba, nevím, 12-13 témat. A oni vždycky každému dají k dispozici několik témat, a oni potom už na to reagují podle svého. A teďka jenom vám a hlavně posluchačům ještě chci říct jednu takovou věc, takovou právě proto vám volám. Hlavně v Událostech a komentářích, tak tam mají prostě ve zvyku, hlavně když jsou tam ti sluníčkářští politici, jako je právě Pospíšil, Rakušan, Stanjura, hlavně Vystrčil, ten tam byl taky hodně často, tak oni jim dají prostor, a oni se baví o čem chtějí, vůbec jim neskáču do řeči a tak dále. Pan Okamura v Událostech a komentářích byl jenom jednou. Dali mu tam dvě témata a v momentě, kdy se pan Okamura chtěl o tom rozmluvit, tak oni to nedělají vždycky, ale zrovna u něj mu tam dali nějaké, ho přerušili
a dali mu tam ukázky těžení uhlí nebo tak, prostě něco, co nesouvisilo s tématem, ale měli důležitou statistiku, kterou museli veřejnosti říct. Která neměla nic společného s tématem. Dali mu nejmín témat, doopravdy mu dali jenom dvě a ještě ho umlčili. Ano, to je katastrofa. Ano, tak se to dělá. Ano, máte pravdu. A doopravdy v průměru doopravdy každý z těch politiků jako tak měl 5-6 témat v těch událostích a komentářích. A doopravdy pan Okamura, já jsem si říkal, on byl totiž hned po Spíšilovi v ten den. A co jsem si říkal, no tak dobře, tak teďka naskočí se tady stýká oběma dvěma. Po Spíšil ten den měl 6 témat, Okamura jenom 2. Takže takhle je to asi. Tady na toto chci, abyste věděli, hlavně vy posluchači, na toto platíte 135 korun. Já až to ještě zkompletuju, já jsem vám i psal, že ještě tam dodělám těch zbylých 8 dní, jako aby to bylo kompletně za srpen, tak já tam ještě i propočítám, prostě procentuálně z té částky, z těch 135 korun, kolik si kdo platí na SPD, ODS a tak dále. A myslím, ještě si můžu, pane Pešku, poprosit, uveďte mi tam do nějaké tabulky, protože já to potom přečtu už s tím, i s těmi 8 dny, nebo s tím zbytkem, právě počet vystoupení, jestli to můžete zjistit, počet, ano, kolikrát tam kdo z které strany vystoupil. To je, myslím, ano, velice důležité. Já si myslím, že jsou to ta témata. Teď vidím, že to nejsou. Takže to bych ještě poprosil doplnit. A já to potom, určitě, až to bude celý a pošlete mi to, tak já to znova přečtu, aby posluchači viděli, co to je za svinstvo tady. Bohužel je. No a jako takhle, sranda je i, že třeba je pořád interview, oni to tak nazývají interview 24, a tam prostě je jenom jeden host, neskáče mu tam nikdo do řeči, to je fajn, ale tam je třeba právě, tam je Marek Benda, Vystrčil, dokonce nějaký vikář, pro mě úplně neznámý, ale tak neříkám, že znám všechny, ale prostě nějaký no-name, nějaký odborník, hlavně spousta redaktorů ze zahraničí, kteří neví sice moc o tématech, ale všichni o tom musí mluvit, všichni jsou odborníci. A pokud možno, hlavně všecko proti Rusku, proti SPD. Ale pozor, já jsem to tam i dal do těch poznámek, byl tam dokonce jeden analytik, který normálně do této veřejnoprávní špíny tak pronesl, že jako jediný, že pan prezident nejedná protiústavně, a taky řekl proč. A dokonce k tomu měl krásné argumenty. Víš, tak já vám je tam jenom přihodím, jenom tak pro pobavení. Jo, přihodíte. A jak jsem aj říkal, jsem přesvědčený, že vás teďka poslouchá hodně lidí, jak tady toto zkompletuju, tak určitě dám i odkaz na internet, třeba na Ulož to, a potom, jestli byste to pronesl, jako aby věděli třeba lidi, kde si to můžou stáhnout, aby to každý viděl. Samozřejmě to udělám, ano. Ano. Jo, tak dobře. Jo? Takže já jsem jenom chtěl doplnit tady tyto informace. Jsem rád, že to nějak pomůže. Díky tak moc. Jo, tak se mějte krásně. Naschledanou. Tak to byl autor té statistiky, tak jak jste sami viděli, tak je to velice důležité, ale protože to ještě pan Luber Pešek dodělá, tak potom to řeknu komplet. Tak a teďka tady mám další mail, který se týká té nešťastné sochy. Pan posluchač Karel to nazval příspěvek do pořadu nad dopisy posluchačů. Píše: socha maršála Koněva vadí. Čestné občanství nacistů nevadí? Dobrý den, pane Kapale. V minulých dnech jsme se dozvěděli, jak mnohým našim politikům strašně vadí socha maršála Koněva v Praze 6. Dovolil bych si při té příležitosti připomenout, co na druhé straně našim politikům vůbec nevadí. Tak za prvé, že nevadí jim, že dodnes je čestným občanem města Liberec válečný zločinec Konrad Henlein, držitel druhé nejvyšší generálské hodnosti v SS, tedy Obergruppenführer SS. Odsouzení a popravě unikl tím, že si v americkém zajetí podřezal žíly. Já doplním, že to bylo ve vězení v Mondorfu, kde byli sousední všechny největší váleční zločinci, a Konrad Henlein, všichni byli tam, a tak, aby se nemohli za sebe vraždit, Konrad Henlein si v noci před převezením do Norimberku rozbil sklíčka svých brýlí a podřezal si těmi střepy, podřezal žíly. Tak, zastupitelstvo města
Liberec mu odmítá toto ocenění odejmout s odůvodněním, že prý, teď cituje, pan posluchač, dějiny nelze přepisovat. Tento údaj, asi ze zápisu z jednání zastupitelstva, je z roku 2018. Tak zrovna, rovněž, za druhé, v Králíkách považují Henleina za svého čestného občana a odůvodňují to takto. Zastupitelstvo města vyjadřuje vůli neprojednávat odnímání čestného občanství města Králíky, které bylo uděleno představitelům totalitních a nedemokratických režimů. Udělení čestného občanství považuje zastupitelstvo města za obraz historie. Konec citátu. Možná vám posluchači napíší, a já je o to tak žádám teď, i o jiných městech a obcích, kterým nedělá problém řadit mezi své čestné občany i nacistické zločince. Vrcholem, a troufám si říci, že celosvětovou raritou, hodnou do zápisu do Guinnessovy knihy, je město Lanškroun, které vedle zmíněného Henleina uchovává čestné občanství samotnému zločinci všech zločinců Adolfu Hitlerovi. Zastupitelstvo to komentuje takto. Cituji. Zastupitelstvo města online deníku Týden.cz sdělilo, že se už dříve od udělení čestného občanství distancovalo, ale nechce měnit historii obce. Město Lanškroun a jeho volení zástupci se necítí být vázáni zmíněnými úkony a ani dědici těchto úkonů tehdejších představitelů Lanškrouna, které jsou odrazem minulé doby. Konec citátu. Takže stačí se distantovat ústně, ale jinak si na svou historii sahat nedáme. Jak asi na ty uvedené skutečnosti zareagují naši čelní političtí představitelé? A co hlídači politické korektnosti? Těm uctívání nacistických zločinců České republice nevadí? Srdečně zdraví Karel z Prahy a já mu za tento mail moc a moc děkuji. A dodávám, vážení. Čestným občanem města Staré Boleslavy, dneska je to od roku 1960, je to dvojměstí, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav. Čestným občanem je Emil Zátopek. Emil Zátopek a Dana Zátopková často, velmi často jezdili na trénovat a pobývat právě do Staré Boleslavy, do sportovního střediska, které bylo zabráno továrníku Svobodovi. Říkalo se tomu, že se jedná do Svobodovy vily. Tam byly k tomu postaveny všechny masáže, všechny záležitosti. Emil Zátopek měl po lesích takzvaný fartlek, to znamená, když se po měkkém podloží lesních cestiček jako vyběhával, vyklusával, ale on tam i trénoval v Kanadách, tam běhal a pověstný je jeho Václavák, to je okruh asi 6 km dlouhý, který on při tréninku dvoufázově oběhl 10x. A tehdy si představte, že někteří zastupitelé města chtěli zrušit čestné občanství člověku, který byl mezinárodní světovou atletickou federací, včetně veškerých nebo všech světových novinářských expertů, vyhlášen nejlepším atletem světové atletické historie všech dob. Řeknu proč, pro ty, kteří jsou mladší, neznají to. Na olympijských hrách v roce 1952 v Helsinkách totiž Emil Zátopek nejdříve zvítězil v běhu na 10 kilometrů, udělal nový olympijský rekord. Potom zvítězil v běhu na 5 kilometrů a nakonec poprvé v životě na této olympiádě běžel maraton a s přehledem zvítězil v novém olympijském rekordu. Podobná záležitost se už nikdy potom ani předtím neopakovala a opakovat nebude,
protože podle současných atletických expertů se takovéto osobnosti rodí jednou za čas. A znova podotýkám, bylo to v době, kdy ještě o dopingu se příliš nevědělo a jediným dopingem bylo tehdy kafe a panák. Takže tohoto člověka za to, že v 68. roce odvolal svůj odpor proti ruské nebo sovětské okupaci, tak aby si vůbec zachránil život, tak kvůli tomu ho brandyští zastupitelé chtěli vyškrtnout z čestných občanů města. Já jsem tehdy tam tak řval, že se to nakonec podařilo tomu zamezit. Protože vyškrtnout jako čestného občana člověka, který je světově uznáván jako nejlepší atlet historie na celém světě, tak to by neudělali ani kocourkovští. Na druhou stranu tam odhlasovali zase za mého ohromného řvaní, že čestným občanem bude poslední císař Rakousko-Uherska, který působil v Brandýse, a o něm se tvrdí, že to byl on, kdo svým podpisem velitele té části fronty povolil útok chemického plynu, kdy strašlivou smrtí umíralo spoustu vojáků. A tento člověk je, bohužel byla většina zastupitelů, tato většina idiotů tomuto člověku dala čestné občanství. Naprosto nepochopitelné. A tady vidíte, jací lidé, anebo jaké lidi si občani volí jako své zastupitele. Já naprosto nechápu. Na druhou stranu, tam byl nějaký plukovník, teď mi vypadlo sovětské armády, který vypadlo mi jméno, omlouvám se mu, který osvobozoval město od nacistů, a musím říct, že ve Staré Boleslavi v Houšce, tam, co je potom, byl ten stadion sportovní, kde Emil Zátopek udělal asi 5 světových rekordů, tak tam byly lázně dřív za první republiky a v těch lázních byl zřízen lazaret. A byli tam mladí chlapci zranění, kteří, když tam přišli ty místní partizáni, aby zahodili zbraně, že už je Rudá armáda kousek od města, tak začali střílet, strhla se ta velká přestřelka, můj strýc dostal tenkrát průstřel stehna, dokonce života kulhal, a tam přijeli potom ti vojáci toho plukovníka a tenhle ten odpor těch zblblých nacistických vojáků i přes zranění tam na ně používali ruční granáty a panzerfausty, tak to potom v podstatě zlikvidovali, ale asi 16 jich přitom padlo. Pravda je, že všechny ty nacisty pobili. A tento plukovník byl čestným občanem města, ale zastupitelstvo ho vyškrtlo. Tak co si o těch lidech mám myslet? A tak to je ze vším, vážení přátelé. Teď se podíváme na SMSky. Já se omlouvám, tady jsem zmeškal hovor, ale já jsem byl otočený, takže prosím posluchače, aby zavolal znova. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Pravda je, že Praha se v mnoha případech vymezuje vůči severní Moravě. Nechápu proč. Ale když jsem zachytil, že si Pražáci v Řeporii zvolili to, ani jmenovat nechci, upřímně jsem se zasmál. To je výhra. Ať už se chová účelově, či nikoli, přesto se takto chová. To nestačí, ale nechme být. Ve všem ostatním, co dnes tady říkáte, s vámi vřele souhlasím. Protože prostě máte pravdu a zdravý rozum k tomu. A díky za to. Ostatně o Vlasovcích a jejich úloze i v našich dějinách by nebylo špatné udělat samostatný pořad. Pravdivý, jak i u vás zvykem. Pokud byste měl čas i chuť, hezký večer, Marian, severní Morava. Existuje někde dostupný archivní seznam všech vašich pořadů? Děkuji. Archivní seznam neexistuje. Existuje
archiv od samotného vysílání a jsou tam i pořady, které jsem vysílal ještě jako studio Kladno na Svobodném vysílači. Všechno to najdete na stránkách Svobodného rádia. Ostatně já jsem dělal takový malý cyklus o pražském povstání, kde jsem se Vlasovcům poměrně dost věnoval, a to včetně všech dostupných, aspoň pro mě dostupných materiálů, a tam jsem právě uváděl i to, proč se nedohodli se Smrkovským, proč vyvraždili tu jednu obec, jejíž jméno si už nepamatuju. Je to tam, ale já si už nepamatuju ty názvy. Jmenný seznam tam není. Ale když si tam napíšete pražské povstání, tak na to narazíte. Ono se umí ten program vypočíst, najít to, co tam je v tom názvu někde. Takže já jsem o těch Vlasovcích už tam hovořil. Tak teď je mu telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, Ivan. Vůbec vás, já bych chtěl reagovat. Vůbec vás nerozumíme. Teď je to lepší? Teď je to lepší. No dobře, já bych chtěl reagovat na příspěvek pana Peška. On měl takový, on se zdá být takový jako bystrý tady na tyhle věci a měl to dobře rozpracované. Já bych chtěl, kdyby bylo možné tyto informace, protože zapracovat do nějaké žaloby, protože to všechno je v rozporu s tato nevyváženost toho vysílání, to je žalovatelné. Rozumíte? A tu 1000 korun na to trestní oznámení, anebo prostě na žalobu, to bych oželel. To bych jako určitě dal, ale kdyby, protože se mi to zdá být škoda zahodit tyto takovou podrobnou zprávu, takové, že by se to nezapracovalo do nějaké žaloby, bylo by to škoda. Jo, tak já vám to trošku vysvětlím, pane Ivane. V případě, že dáváte trestné oznámení, musí být spáchán prokazatelně trestný čin, nejlépe uvedený někde v nějakém paragrafu trestního řádu. To v tomto případě není. Pokud dáváte žalobu, tak se musí vyčíslit způsobená škoda a žalující musí uhradit kauci v určité procentuální částce té škody. Pokud ta žaloba je, takže třeba tady u toho případu by ten soud mohl stanovit žalobu třeba na 50-100 tisíc korun, jo, ten poplatek. A potom jsou civilní pře, a tam se platí tomu soudu všecko v podstatě. Takže ono to není žádná sranda se dneska soudit, hlavně když to není trestní oznámení, které se neplatí, ale žaloby se platí. Takže dát žalobu na Českou televizi by bylo pěkně drahé a málo kdo si to může dovolit. Nehledě na to, že pokud si nevymete právníka, tak vás ty právníci z druhé strany, tak vás totálně roznesou. Dobrá, tak tedy trestní oznámení na neznámého pachatele. Já vím, ale jaký trestný čin spáchali? Prosím? Jaký trestný čin tam uvést? No, je to krádež. To jsou zloději lidských nadějí, protože... Ale to není trestným činem. Já vám řeknu, jak by to dopadlo. Poplatky. Pane Ivane, jak by to dopadlo? Poplatky, dopadlo by to naprosto jednoznačně. Bylo by to odkázáno na radu pro televizní a rozhlasové vysílání, na tu velkou radu, která má jediná pravomoc kontrolovat a usměrňovat vysílání veřejnoprávních médií. Tak by to dopadlo. Trestní oznámení by bylo odloženo a nic, žalobou byste nic nezískal, jenom ztratil. Víte, ono to není, právě proto to je tak udělané, aby se tady nesoudil každý s každým kvůli každý kravině, to ty soudy by byly úplně zahlcené, ono už to stačí teďka, jak se soudí. Ale tyhle ty žaloby, ne, já vidím jinak. Je dobře, že to je zpracované, je dobře, že to lidé vědí, a je dobře hovořit o tom, k
které strany a konkrétní politici tento neblahý stav ve veřejnoprávní televizi podporují. A takové strany a takové politiky potom nevolit. To si myslím, že je jediná obrana, ale na trestní oznámení a žaloby to skutečně není, věřte mi. Dobře, no, takže nezbývá než třeba stěžovat si v mailu anebo tak nějak podobně. Ne, zbývá tady. Každý poslanec, každý senátor je zvolen za určitý obvod. Ze zákona tam musí mít každý poslanec a každý senátor kancelář, kde musí být ze zákona uvedeno, které dny, protože to je součást poslanecké a senátní práce, výkonu té funkce, které dny a od kolika do kolika tam je přítomen. A tam ti posluchači a ti lidé mohou přijít a tam na ně tlačit, protože to je jejich právo, když jsou z toho obvodu, aby se za to ten poslanec nebo senátor vzal. A když tam přijde za takovým poslancem 10 lidí, tak si s nima řekneme, udělá legraci. Když by mu tam potom přišlo 1000, 2000 lidí a žádali by jedno, tak ho navykláte. To je jediná možnost využívat zákonných prostředků a zákonných možností. Dobře. No, ještě, no ono taky 20 tisíc mailů třeba by zahotilo tu schránku, že jo? Já vím, ale dneska ty ajťáci by to dokázali odblokovat. Tenhle ty 20 tisíc mailů a tyhle ty věci, to jsou takové výkřiky. Ne, nejlepší je využít stávajících zákonů. Každý má právo vědět, kde má jejich poslanec a senátor kancelář a bombardovat ho tam tak, že by se z toho zbláznil. Věřte tomu, že to je jediná cesta, jak ho trošičku přinutit k tomu, aby bral taky ohledy na vůli lidí. Když tam nikdo nepřijde, no tak je to asi v pořádku. A když tam, anebo když tam přijdou lidi a jsou celý vyděšený a šťastný, že se můžou popovídat se senátorem a mažou mu kmet kolem huby, to je taky na prd. Požadovat. Jste náš zaměstnanec, my si vás platíme z našich daní, tak dělejte vůli lidu. 1000 lidí, 2000 lidí a viděli byste, že to má smysl. Je to zákonné, je to legální, legitimní a účinné. Jasně, ano. Já nevím, jak mě teď slyšíte, mě to ukazuje špatné spojení. Špatné spojení, ano. No, chtěl jsem, ještě mě napadla taková věc, protože tady ti sluníčkáři a vlastně ti představitelé z druhého břehu našeho pohledu, tak občas se ucházejí o znovu zvolení v různých krajích a tak mě napadlo, zacílit různé kampaně alternativy, kde vlastně by bylo možno o to víc roznášet letáky na alternativu a nebo prostě zacílit tímto směrem, aby ten člověk zvolený nebyl, protože on pokud je ve svém kraji a spoléhá na to, že místní ho budou opět volit, tak dalo by se zacílit alternativou. To je jedno, že by lidé mohli chodit jako kolotočáři a rozdávat ústřižky na alternativu, protože tu alternativu stále málo lidí ještě zná, že jo. Takže tímto způsobem podobným mařit cíleně v čase, mařit jejich zvolení. Rozumíte? No samozřejmě to se dá dělat různými způsoby, samozřejmě, ano. Ale ono, co ta alternativa, ta alternativa tohle to dělá právě i tím, že zveřejňuje o nich podrobnosti, že to rozesílá mezi sebou. To je taková ta mravenčí práce a ta alternativa to pan Ivaně dělá. Já se musím omluvit, ale strašně špatně vás rozumím. Tak jo, díky moc za zavolání. Naschle. Teď už to není slyšet vůbec. Takže asi nám to vypadlo. Tak, mám tady, píše Karel z Prahy. Pane Kapale, nedávno jsem četl, že televize Barrandov musí zaplatit asi 400 tisíc za nevyváženost.
tak proč by nemohla dostat pokutu i Česká televize? Mohla. Mohla. Ale až tady budu mít zase pana Ladislava Jakla, už jsem ho tady měl, bavili jsme se o tom, tak se ho můžeme zeptat ještě jednou a on vám vysvětlí, jak to tam v té radě chodí. Televize Barrandov, sice jí ta rada tu pokutu uložila, ale pokud já vím, tak pan Jaromír Soukup prohlásil, že to nechává prověřovat své právníky a že budou muset, rozporují to, a že budou muset ta rada dokázat, v čem to je nevyvážené, takže zatím to není právoplatné. Ale samozřejmě, co si budeme povídat, staří Čechové měli pravdu, kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. A přece nebudou být televizi, Českou televizi, která jim dělá tak ohromnou službu, jak jsou skvělí. Tak, vážení, a teď ještě jednu věc. Pamatujete se, jak Američani řvali zpočátku, když chtěl Donald Trump stavět zeď mezi Spojenými státy a Mexikem, protože tam utíká strašně moc lidí, kteří se chtějí mít líp, tak je tam spousta skeptiků. Ale já přečtu článek od Jena Cartera. Skeptici, kteří věří, že hraniční zeď nezastaví nelegální vstup do Spojených států, se možná budou chtít podívat na to, co se děje v Maďarsku. V den, kdy byl dokončen hraniční plot, já jenom řeknu, že ten hraniční plot je dvouřadý, v prostředku je taková silnice, kde hlídkují vojáci, na jedné straně i na druhé straně je to žiletkový plot, je to pěkně dost vysoké a v prostředku hlídají maďarští vojáci. Takže je tady fotka. A takže pokračuji ve čtení. V den, kdy byl dokončen hraniční plot, klesl příliv nelegálních přistěhovalců do Maďarska z 6353 na 870 ze dne na den. Po zbytek měsíce pak pod 40 denně nelegálních přistěhovalců. Ani se o to nepokusí, řekla maďarská místní pohraniční stráž časopisu The Daily Caller News Foundation. Za posledních 6 měsíců jsme neměli jediného migranta. Zdá se, že předsevzetí premiéra Viktora Orbána zastavit ilegální příliv do země se jeví jako velkolepý úspěch. Maďarsko je 160 kilometrů, 4 metry vysoký dvouřadý plot s několika vrstvami žiletkového drátu, který je navíc pod elektrickým proudem. Tato bariéra je doplněná kamerami, snímači tepla a reproduktory, které sdělí migrantům, že se chystají porušit maďarské právo, pokud se dotknou plotu. Téměř každý policista v Maďarsku je součástí nepřetržitého monitorovacího cyklu. Dočasná vojenská základna ubytuje policii, zatímco vojáci slouží na hranici. Tam se takhle střídají. Maďarsko navíc bude trénovat a platit více než 1000 dobrovolníků, kteří budou nasazeni jako hraniční lovci. Ilegálové, kteří jsou chyceni, jsou zatčeni a vráceni na srbskou stranu plotu. Nemají šanci požádat o azyl, pokud tak neučiní v takzvané transitní zóně, kde jsou drženi v kontejnerech na bydlení, zatímco jejich případy jsou zpracovávány, uvádí se ve zprávě. V září 2016 proudili přes hranice každý den tisíce migrantů, kteří se vydali na sever do Rakouska, Německa a Skandinávie. Byla to invaze, řekl starosta Asotalomu Láslo Toročkaj. Nelegální přistěhovalectví je zločin v normální zemi. Není to běžná věc, jak se dostat do země. V polovině roku to bylo mnohem více než 100 000 lidí, kteří překročili hranici, řekl Zoltán Kováč, mluvčí maďarské vlády. Měli bychom být schopni zvládnout to, co se děje. Kováč dodal, možná se vám nelíbí, není to hezká věc ten plot, ale jediný způsob, jak zastavit nelegální překračování hranice, je nejprve vybudovat plot. Postavit ho, vybavit ho monitorovacím zařízením a zároveň vytvořit systém, aby bylo možno zvládnout to, co přichází. Není divu,
že mainstreamová americká média odmítají tento příběh oznámit americké veřejnosti. Dokážete si představit, jak by náhle podpora stěny na hranici s Mexikem vzrostla? Tak vážení, já v první řadě děkuju našemu častému hostovi, bezpečnostnímu expertovi Janu Skalickému, který mi to poslal. Se vás jenom zeptám, jestli jste o tom vůbec někdy viděli nebo slyšeli, a ten pohled stojí za to, protože to je opravdu plot, který se nedá překonat. A navíc, když je v něm elektrika. A já se zeptám, co brání České republice, abychom tady ten plot především s Německem neudělali taky. Co nám brání, abychom nestáhli vojsko z Afghánistánu a odinut, třeba z Kosova, tam, kde jsou pořád, když to mohla udělat třeba Francie, a nenasadit je do nahlídání našich hranic, aby sem ty stovky a tisíce migrantů, kteří sem chodějí, tak aby sem nechodili. A já jsem přesvědčen, že kdyby BIS neříkalo o domobraně nebo československých vojácích v záloze, že jsou to bezpečnostní rizika státu, ale kdyby s nimi spolupracovalo, tak jsem přesvědčen, že tyto vycvičení chlapy by si tam ty brigády na to hlídání tohohle toho plotu, že by si čas udělali, aby se sem tadyhle ty lidi nedostávali. Protože co říci na to, co se stalo, mně už jsem o tom hovořil. Starý, neudržovaný, rozbitej, bývalý bytový dům, který je takovým špatným stavu, že už tam nikdo bydlet nechce, tak ho koupil obchodník s chudobou, udělal tam ubytovnu pro ty nepřizpůsobivé a hele, víte, kdo tam bydlí? Naši milí migranti. A já jsem to viděl na vlastní oči, jak z tohohle toho domu vychází ta černoška. A tady nakladně. A pak ať nám Al-Hamajda lže jak chce, my je tady vidíme, že tady jsou. A kdo je platí? No my. Tak a tady by sem, tady to je to nebezpečí. Tak se podívám na další SMSku. Tak nejdřív mu telefon. Dobré odpoledne. Slyšíme se? Taky dobré odpoledne, pane Kapale, tady Zlínský. Slyšíte mě dobře? Slyším vás velmi dobře. Perfektní. Pane Kapale, dvě věci. Jedna bude krátká, druhá možná trošku delší, ale nebudu dlouho zdržovat. Tedy, co se týče toho pomníku maršála Koněva, já si myslím, že každý, a to, na tom není nic složitého to pochopit, že každý, kdo zneucťuje jakékoliv pomníky, které byly vystaveny na počest vítězů druhé světové války, ať to byli Američané, ať to byli Rusi, tak je to úplně jedno, tak každý, kdo je znehodnocuje takový nebo k ním nechová úctu, tak je hovado. Protože druhá světová válka byla takové zvěrstvo, že v podstatě každý, kdo to prožil, tak je rád, že v podstatě mu bylo jedno, jestli je z Plzně, anebo je z Brna, jestli ho osvobodili Rusy, anebo Američané. Prostě byli rádi, že to skončilo vítězstvím. A že to pan Kolář nezažil, já taky ne, vy taky ne, ale my dva na rozdíl od něho víme, že to bylo zvěrstvo, on si to ani asi země neuvědomuje, tak by asi potřeboval jenom obyčejnou cestu, by už opravdu by tušil, že jde o život do té Osvětimi v tom transportu a pak by možná vystřízlivěl. Asi ano, ale já si myslím, že on by věděl, že to neplatí, protože ta doba už je pryč. Ale víte, já jsem to uvedl, pane Zlínský, a říkám to znova. Já jsem se narodil, jak říkám, po vítězním únoru. Takže jsem válku nezažil, ta byla 3 roky předtím. Ale moji rodiče, moji prarodiče, moji známí nebo okolí to zažili na vlastní kůži a já jako kluk se s nima o tom bavil. Takže to vlezlo do krve i nám, naší generaci. To znamená těch, kdo se narodili a teďka to řeknu tak, jak to je, kdo se narodili v první polovině minulého století. Je to strašný, ale je to tak. Tak jsme to měli v sobě v krvi. A znova říkám, já jsem viděl ty, jako malý kluk jsem ještě viděl, než se to opravilo, rozbombardovaný fabriku, rozbombardovaný v Praze baráky. Já jsem viděl rozbombardovanou trať. To si ještě pamatuju, protože to trvalo nějaký pátek, než se to opravilo.
Tyhle ty lidé ne, ty to neviděli. A nezažili ani 68. rok, kdy to vypadalo třeba u toho rozhlasu podobně jako ve válce. Podobně, přesně tak. A to nezažili. A tak si to neumím představit a proto kecají tyhle ty blbosti. Ale hlavně, pane Zinský, já jsem přesvědčen o tom, že to je přesně vytipovaná provokace právě proto, že by se teď někdy mělo projednávat v naší sněmovně odsouhlasení Istanbulské úmluvy. Nikdo se o ní nezabývá, nikdo se o tom nebaví, všichni jenom řvou kvůli soše maršála Koněva. A oni si tam můžou podepsat, odsouhlasit Istanbulskou úmluvu a budeme totálně v pytli. Slováci odmítli jako jediný stát Evropské unie. Buď přesně za to tak. Slovenský parlament veleben. Určitě. A druhou věc jsem chtěl ještě, ta je možná trošku složitější, ale pan Pešek udělal velmi bohulibou práci tady s tou statistikou a patří mu za to určitě takové virtuální poklepání po rameně. Ale chtěl jsem říct, že v souvislosti s tím, když už teda to SPD má tam tak malý prostor i statisticky doložený, tak když potom se do té televize dostane a skončí to tak, jak to skončilo v případě pana Jelínka, tak je to naprosto trestní situace. A ještě horší, pane Kapale, je to, když dojde do vašeho pozadu pan Okamura a de facto není schopný soudně říct, ano, toto je průšvih. On v tom pozadu s vámi, vy jste mu to třikrát takto nanesli, že je to špatně. Ano. A on vykládal, víte, já vím, on vykládal vždycky, jak je to, to jsou jeho průpovídky a povídky, jak je to slušný člověk, jak, kolik má titulů a jak je to a tak dál a tak dál a tak dál. Ale toto on vykládá pan Okamura vždycky. A když jste mu to říkal po třetí, tak už dokonce se jak když naštval, jakože už ho to nebaví to poslouchat pořád, ale nemá pravdu, protože já vám něco řeknu. V tom pozadu, já jsem si to pustil a tam nešlo o to, že pan Jelínek řekl jenom, že nějaké alternativní weby podrývají bezpečnost tohoto státu. Pan Jelínek tam řekl doslova tady toto, že a některé alternativní weby se tváří jako, že spolupracují, ale přitom podrývají bezpečnost tohoto státu. A já neznám, pane Kapale, já neznám žádný web, který víc spolupracuje s SPD, což je pan Jelínek, než jste vy, jste mediální partner. Já to vidím, toto je přímo, toto se přímo týká vás a je to naprostá urážka toho, co za ty tři roky co jste udělal pro SPD. Tak já vám to vysvětlím. On říká, že existují weby, které se tváří, že jsou ve spojení s vedením SPD a přitom škodí a jsou bezpečnostním rizikem pro tohoto státu. Měl na mysli Aeronet. Aeronet.cz se tváří, že je ve spojení s vedením SPD. Dokonce několikrát pan VK tvrdil, že jim dával návrh na nějaké jednání a nějaké rady, poradí. Dokonce tvrdil, že jejich zásluhou se stal pan Hynen Blaško europoslancem a že v podstatě je tento web, a to měl na mysli, to jsem si ujasnil hned, tento web, že je bezpečnostním rizikem státu. A měl na mysli ne Svobodné rádio, ale měl na mysli Aeronet.cz. Protože ten se tváří, že je ve spojení s vedením SPD a je to lež. My se tak tvářit nemusíme, my to všichni to vědí, že ve spojení jsme. Já vám rozumím, pane Kapela, já jsem to slyšel tak, jak vám říkal, ale to je jedno. Prostě, když ten Jelínek to řekl, ať tak nebo tak, prostě atakoval weby, které alternativní, které opravdu dělají za svůj noučen, nebo byla vás určitě, jo. A chci tím říct, že tam bylo řečeno, že ten tlak na něho byl tak agresivní, pane Kapale, nebyl.
Je fakt, že samozřejmě moderátor přizvukoval tomu panu Bartoškovi a to každý čekal, že jinak to nebude, ani pan Jelínek nemohl čekat, že to bude jinak. A ten pan Bartošek, já ho neznám, jo, ale když bylo řečeno panem Okorou, co je to ze člověka, ten pan Bartošek tam naprosto sebevědomně a jasně řekl, co si myslí a řekl svůj postor. A od pana Jelínka se očekávalo to té z druhé strany. A jestliže to nedokázal, tak to byla chyba. A jestliže pan Okamura hned ten druhý den od pana Fialy ve svodce vidí, že tam něco takového bylo a za dva dny mu řekne šéf PR jejich strany, co se tam kolik dostal nesouhlasných mailů a že lidi tím byli dotčeni, co tam předvedl pan Jelínek a pan Okamura se tváří jako profesionál a dokonce u vás pozadu dvakrát řekl, že on je profesionál a jde k vám do pozadu a netuší, že na toto se ho budete ptat, tak pro mě to žádný profesionál není. On to, pane Zlínský, on to věděl, protože já jsem mu to říkal, že se ho na to budu ptát dopředu. Tak on to věděl. Pan Okamura, já nechci vám to rozhasit u vašich posluchačů, já věřím paní Ireně, že je vlastenka, já věřím panu ze severu, teď nevím, jak vypadlo jméno, jak se jmenuje. Pepa? Pepa ze severu, já jim věřím, že jsou vlastenci, ale pan Okamura, nezlobte se na mě, přestává být věrohodný. A je to pro SPD velice špatně. Já vám to vysvětlím jinak, nebo řeknu jinak. Tomio Okamura za každé situace, a já mu to velice vyčítám, brání své lidi, i když udělají chybu. Já osobně, a on potom řekne mimo éter, řekne ano, ten člověk už v rádiu nebude, v televizi nebude. Proč to neřekl přímo ve vysílání? Přesně tak. No, protože nechce prý poškodit jméno SPD, já jsem říkal, ale teď to je blbost. Přesně naopak. Přesně jo? Tak. Pane Kapale, vzpomínáte si, jak jsem si měl tu kontroverzi asi před těma volbama do parlamentu evropského, jak jsem mu řekl o tom, že jeho kandidátka do parlamentu evropského vystupuje na svobodném vysílači, což je stanice a ještě navíc ujrázka, kde může tam pošpidit SPD. Já jsem chtěl jenom obecnou odpověď, že je to špatně. Jo? On potom chtěl vědět konkrétní případ. Já jsem ho řekl, on mě označil jako, že jsem lhář a že jsem spadl z Marzu a přitom já jsem mu poslal důkaz, že já nelžu, že všechno bylo řečené tak, jak jsem řekl. Ani se mě ten člověk neomluvil. A to je chlap, já jsem mu napsal v tom mailu, jestli máte koule, tak víte, co máte dělat. Neudělal nic. A to je špatně. Mě to mrzí, říkám, opakuju ještě jednou, já nikomu nechci ukazit iluze, ale pan Okamura se mě zdá čím dál míň věrohodný. Ne, já teda tvrdím jednu věc, on nikdy nezradil program, nikdy nezradil SPD a právě proto on dělá chyby v tom, že takovéto věci neoznačí přímo. Na druhou stranu, víte, já se mu nedivím, on musel se rozloučí se třemi poslanci, který tam chtěli rozložit SPD tak, jako to udělal Úsvit. A tady ten člověk je prej loajální, jenom udělal to, že aniž by komu řekl, tak šel do toho pořadu, na který nestačil. Ale řeknu vám to, já jsem byl napružený stejně jako vy, jo, protože on de facto zaútočil i tady na nás na Svobodný rádio, protože to hodil do jednoho pytle, to máte pravdu. A já vám řeknu ještě jednu věc. Já jsem okamžitě potom chtěl zjistit telefon a pozvat pana Jelínka do rádia, ale protože jsem nechtěl škodit SPD, tak jsem ho nepozval do rádia, protože bych ho musel roztrhat jako hada. Protože člověk, který jde s Bartoškem, a on mu vyčítá alternativní média. Ten člověk měl v první řadě říct, prosím vás, co to tady melete? Kdo škodí státu? Alternativní média, který ho chtějí zachránit, anebo vy a vaše strana, která sem tahá sudecky Němce? Přesně tak. To se nestydíte, že se paktujete se sudeckýma Němcema. Víte o tom, bych mu řekl, že díky sudeckým Němcům a jim podobným za války zařvalo 360 tisíc českých obyvatel, aby se s nima paktujete, tohle bych mu řekl.
Pan Jelínek zklamal na celý čáře, mě naštval taky. Já vám ještě řeknu teda závěrem jednu věc, že právě tady toto jde o ty voliče a já si myslím, že spoustu lidí těch voličů nadšených zklamal a ti lidi dneska, další, tam byl ještě, že pan Okamura nevěděl, že ten mladý Klaus se vzdal nějakého hlasování. Byl proti. On se jej nespomněl, o čem to bylo. Bylo to proti té nějaké internetové špionáži a takových a tak dále, a tak dále. Ale on se jej nespomněl, o čem to bylo, ale já chci říct jednu věc, jestli je profesionál, ten pan Okamura, jak říká, tak on toto si měl pamatovat, protože pan Klaus tady tímto, že byl proti v tom parlamentu jako jediný, tam v podstatě začal volební kampaň své strany. A aby pan Okamura nesplakal nad výdělkem, že spousta lidí, které takto zklamává, nakonec uteče k té trikoloře. Víte, ti lidé, kteří by utekli od SPD k trikoloře, tak by volili globalizaci. Ono se to vůbec neví, a já to tady ale říkám už několikrát. Pan Klaus jinak píše, mladší, a jinak hlasuje, prosím vás. Protože pan Foldyna taky. Protože když tam chtěli SPD svolat mimořádnou schůzi s jediným tématem odvolání české účasti v Afghánistánu a posílení hranic, tak potřebovali 41 poslanců, měli jich 39 podpisů a obrátili se na základě článků a vystoupení na pana Klause mladšího a na pana Foldynu a oba dva jim to odmítli. Takže ten za schůze nebyla. Když se zeptali pana Klause, jestli je pro přímou demokracii, tak on prohlásil, že přímá volba prezidenta je zásadní chyba, že je proti přímé volbě prezidenta, proti referendu. Pane Kapele, vy jste stejně jako já soudný člověk, tak to uzavřeme asi tady tímto, ten telefonát tady nezdržuju, a že o příjmení Klaus si my dva neděláme žádné iluze, ať je to starý nebo mladý. Přesně tak, vůbec ne. Takže jo, mějte se, všechno mějte dobré, naschledanou. Tak já teď těmu... Píše pan Lubor Pešek, zpráva prováženého pana Ivana a pro všechny posluchače, že statistika není na žalobu. Ovšem díky tomu, že to pan Kapal rozšíří, tak já to dám na internet, tak to dám do ruky vám všem a najednou budete mít ruce faktický argument. Pak Kapal to může potvrdit a vy budete moci pak říct si, ČT je nevyvážená. Když po vás budou chtít faktické důkazy, budete mít tuto statistiku. Jak jsem řekl, pan Kapal to může potvrdit. Tam nejsou data vycucaná z prstu. Součástí toho všeho je den, kdy bylo vysíláno, co bylo vysíláno, kdo to moderoval, jaké bylo téma, kdo byl hostem a na jaké téma reagoval. Dokonce jsem si dal tu práci a psal jsem i hodiny, kdy byl daný pořad vysílán. Pokud to budete chtít potvrdit, součástí tohoto souboru jsou i dva odkazy. Jeden na YouTube kanál Politik TV, kde jsou všechny záznamy ČT24 plus přímo na stránkách ČT, je to všechno v jejich archivu. A tuto zbraň budete všichni moct použít. A nevymluví se ani Bantošek. S pozdravem vám všem, Lubor Pešek z Brna. Tak a teď mám telefonát. Dobré odpoledne. Slyšíme se? Dobrý večer. Ano, slyšíme se. Tak můžete Václav z Plzně. Prosím vás, zaprvé s tím pánem nesouhlasím předem, protože ano, vy jste oponoval panu Okamurovi. Ale pan Okamura to vysvětloval celkem dobře. Podle mě, já jsem byl sám rozčlený, ale faktem je, že ten pán Jelínek nebo jak se jmenuje, tak to nebyla přímá diskuze. Bylo to po telefonu. A to se dá hrozně zkreslit. Takže ať se pán klidně uklidní a nerozeštvává nás, který věříme panu Okamurovi. Nás teda nerozeštve. Druhá věc. Pan Kolář. Pan Kolář je takový debil, že prostě podle mne, kdyby, já nevím, divím se, že ještě ho nenapadlo, aby jako někteří zakázal nebo vynucoval podpis od sovětských, od ruských občanů, že jsou proti Rusku. Jo. A nebo tady rovnou v té jeho slavné čtvrti nevyhlásil volný lov na Rusy. To v podstatě udělá. To je všechno. To je všechno. Tak pane Vásové, jenom ještě jednu věc. No, ano. Já jsem taky nebyl spokojený s tím, jak Tomio Okamura reagoval. To vím. Protože on měl říct, a já jsem to z něj chtěl vydolovat.
jednu věc. Pan Jelínek udělal chybu a ve veřejných médiích už vystupovat nebude. Stačilo to tak nějak říct, ale řek na konci. Tohle jasně a stručně mohl říct. Neřekl. Mně to taky tam chybělo. Přesně tak. Já vím, vy prostě, pane, nezlobte se, ale vy fakt trváte přesně vždycky. No, beru to z těch komentů, ale mně to připadalo hrozně. Vlastně, jak jste z ní něco vytahoval a on, pan Okamura, je velice slušný člověk. A to víte já, to vím já a to víte vy. Nakonec, že to víte líp než já. A doopravdy on z toho byl dost už potom jako mimo. Protože to věděl, že budu tvrdit. No, věděl to, samozřejmě. Já jsem to řekl dopředu a chtěl jsem o něj slyšet tu větu, kterou jsem vám řekl. A on do toho rádia neřekl. Protože mi ji řekl soukromně, ale do rádia jsem chtěl, aby to řekl. Protože to by ty lidi uklidnilo. Já, a tohle to je práce novináře, víte? Víte, ano, ano, to je vaše práce, ale de facto víte, jaký jsou lidi. A podle mě spoustu lidí by to pochopilo úplně obráceně. Já myslím si to tedy já. To, já to sleduju prostě ty rozhodnutí. Pane Václave, jsou lidi, kteří můžou vystupovat a ano. Jsou lidi, kteří na to nemají. Jsou dobří, vědí, jak hlasovat, všechno, mají jinou odbornost, nejsou rétoři a neumějí se chovat v médiích. A takový lidé tam nemají co dělat. To je naprosto jasné a je to známé to je už minimálně 200 let. Tak to je pravda. Díky moc, mějte se. Taky, naschle. Naschle. Tak já počkám, až je. Tak, teď je mu další telefonát. Dobré odpoledne. Je, to mě zazvalo do ucha. Já jsem Irena, ano? Jak to, že mi to mluví dvakrát? Já nevím. Já bych jedině chci vás pozdravit a samozřejmě, že SPD, tak jsme s ním. Ukazím prsten do nejvící. A za druhé, co tu máme za vládu, která zde pouští vrahy psychicky narušené muslimy, to úplně nespůsobilo státní vlád, protože mi připadá, že ta vláda celá, jo, tady utopka, piráti, stán zelení, neziskovka, sluníčkáři, kromě SPD, já volím, že jo, tak ti jsou, mně se zdá, psychicky taky narušení, nejsou způsobili vůbec vládnout, protože to tohle neudělá chytrý člověk, aby sem pouštěl vrahy a potom se hádají kolem sochy, kde nás osvobodili Rusové a sem pouštěl Němce, anebo ti Poláci. Víte, to je katastrofa, uznávají vrahy. Takže tohle je evropská vláda a naše vláda. Jsou opravdu psychicky narušení lidi, kteří by měli vystoupit z této vlády a odejít, protože nejsou schopni vládnout. Jsou to lidi zločinci, kteří jsou fakticky, jak se říká, na jedině, víte kde, na cetinu. Jinak vás zdravím. Naschle. Naschle. Tak, protože se nám čas blíží, tak nebo nachyluje, já budu muset pozdravu skončit, tak vemu další. Vážený pane Vladimír, první 10 minut jsem neslyšel, tak nevím, zda i o tom se již nehovořil. V pátek jsem poslal mailem odkaz na reportáž ČT24 od podniku Koněva, kde drmolá radnice operoval i tím, že nejsou peníze na údržbu. Připomenu lavičku opilce Havla. Prkno přes sud na Praze šef za celkem 850 tisíc. Ze studia následovalo absolutní znevážení osvobození Prahy, že padlo jen 30 vojáků, Rudé armády, tak dále. Připomeňte, prosím, Plzeň, co bychom museli soudit o té. Díky, Jirka Pardubice. Tak zaprvé v Praze padlo asi 789 vojáků, pokud já mám informace přesné, sovětské armády při osvobozování a vyčištění Prahy. To za prvé, za druhé při dobývání osvobozené Plzně, protože tam skutečně osvobodili Plzeň místní partizáni a Američané tam přijeli, tak tam padl jeden voják americký, zemřel, protože příliš slavil dobytí tohoto města a spadl pod auto. Jinak tam se jim vzdávali němečtí důstojníci a Američani tam nechávali chodit volně dokonce s příručnými, s těmi osobními zbraněmi v pouzdrech. Ani jim neodevzali ty revolvery. Tak s tím tam chodili. Navíc podle hlášení tehdejšího policejního náčelníka Plzně, Čecha teda,
tak zamezili, když Praha volala o pomoc, zamezili plzeňským partizánům odjezd do Prahy na pomoc. Dokonce je internovali a zapálili nějak auta a tam se zarazili německé vlaky s potravinami a než to, aby to Američani rozdali těm lidem, kteří po té válce v Plzni a okolí byli vyhladovělí, tak to radši zapálili, mezi jinými zapálili i dva vagony s obilím. To všechno vyplývá z té zprávy, kterou já mám jako fotokopie toho originálu k dispozici. Takže o generálu Petnovi se říká hrdinskému, stojí mu tam socha, že osvobodil Plzeň, ale že on tam vůbec nemusel bojovat a bojoval proti partizánům a proti plzeňským občanům, tak v podstatě je to směšné. Tak, tomu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapole, děkuji panu Peškovi za tu statistiku ČT. Musel naposlouchat to z pořadu, což není co závidět, aby získal podklady pro své vypracování statistiky. Sleduji, pokud mi to vyjde, denně Události a komentáře. Tam je právě velmi často pan Pospíšil. Mohu jen souhlasit. Děkuji panu Kratochvílovi a jeho kolegovi za ten výstižný dopis adresovaný velvyslanci Ruské federace. Fandím i těm, kteří odstraňují tu plachtu ze sochy Koněva a tím dávají nesouhlas s počínáním radnice Prahy 6 i za nás, píše Iva. Ano, paní Ivo, máte pravdu, je to výraz statečnosti, je to výraz odporu proti gleichschaltování historie. Tak, paní Deniso, ten pán není troll, ten pán to myslí jako dobře. To jenom tak vypadá. Dobrý den všem, ať je to jak chce, my budeme volit SPD, jim věřím. A někteří lidé se otočí na fleku a hurá k jiné straně, připomínají mi politické turisty. V dnešní době nám jde o život a oni jediní se nás zastávají. Děkuji, Ludmila Hudcová. Já to tvrdím taky a právě proto jsem hovořil, když volal pan Zlínský, že se by se mohli lidé přemístit ke Klausovi, tak já zaprvé si myslím, že Václav Klaus mladší nebude nikdy mít veliký úspěch. Zaprvé on bude chtít instalovat klientelistickou stranu ODS ze začátku, když to zakládal jeho otec, on bude chtít jít s novou tou stranou, ta Trikolora to jen kopíruje počátek ODS. Za druhý, on je sice vymezen proti unijně, to je pravda, ale na druhou stranu on, jemu by nevadila přítomnost vojenské základny u nás v republice a hlavně, a to je pro mě naprosto nemyslitelné, takovou stranu podpořit, on je proti přímé volbě, tím pádem proti odvolatelnosti, on je proti referendu, zkrátka a dobře, Václav Klaus mladší, přesně jako jeho otec, vychází z teorie, že jenom nebetyčně moudří poslanci mohou rozhodovat o životě 10 milionů lidí. A s tím já naprosto nesouhlasím. A proto tvrdím, že ti lidé, kteří by se od SPD chtěli překabátit na Trikoloru, takže by popírali a popřeli všechno to, čemu dosud věřili. Protože pro mě je přímá demokracie vrchol demokratických zásad, vůbec vrchol demokracie. Protože nemají rozhodovat politici. Oni mají poslouchat lidi a nedělají to. Tak lidi by měli možnost je opravovat. Jinak to nevidím. Tak a vemu poslední telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Velice vás zdravím, pane Kapal. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Já jsem chtěla takhle na chviličku zkusit ti zavolat. Teď jsem byla hrozně překvapená, tak mi to odpuste. Takhle. Já jsem vlastně chtěla takhle asi dvě věci velice krátce. Já jsem volala do toho pořadu, co byl s Tomiho Okamurou, v podstatě o tom, jak pan Jelínek byl v tom pořadu, kde nešťastně se asi vyjádřil. A jenom jsem chtěla říct, že k tomu, jak on to vlastně Tomiho Okamura taky řekl, že mu domluvili a neměl by vystupovat, ale jak to zapadlo mezi spoustu dalších věc, tak to možná pořádně nevyznělo.
Takže jenom to k tomu, jak se řeklo, že se to tam, že to tam neřekl úplně explicitně, no. Asi neřekne explicitně, ale bylo to tam v podstatě. Kdo poslouchal pořádně, tak myslím, že to tam jaksi... No právě, že on to řekl za obaleně. Jo, máte pravdu, no, řekl to za obaleně. A já jsem to chtěl slyšet rovnou. Věci, no. On to zaobalil mezi to své povídání. Tak já jsem to chtěl slyšet jasně. No, to se tak stalo v podstatě, to asi máte pravdu. Ale tak nevyčítím, jako padlo to tam, no, i když mohl to říct trošku diplomatičtěji a jasněji, no. Ale ještě jsem chtěla k tomu, já jsem vlastně do toho pořadu taky volala a volala jsem tam vlastně ty dotazy a jenom k tomu jsem chtěla říct, já vím, že teď se mluvíme o tým, o teď se stal téma vlastně, teda ta historie a tak. Já se teď trošku přenesu, protože jsem tam vlastně měla dotaz na to, že... Paní Věro, máte pouze minutu, za minutu no, vám to típnu, budu muset koušet. Měla se ta vyhláška o tom, jako on tam pak Okamura mluvil o tom, že jsou prostě propálcený ty brejle a podobně, ale víte, co se stalo? Stala se jedna věc všem invalidům a tak postiženým lidem, což o tom se vůbec skoro nemluví, tak si budou proplácet veškerý pomůcky, to znamená hole, já nevím, nástav cedovaný, všechno. Skoro, až na invalidní vozej. Jo, ale v podstatě všechny ty drobnější, no drobnější, někdy velmi potřební drobnější věci, se budou komplet proplácet, jako lidi si je budou proplácet. Prostě pojišťovna na to nepřispěje ani korunu. Ještě se k tomu, myslím, ještě se k tomu někdy v nějakém pořadu, paní Věro, dostaneme určitě. Jo, jo, jakože se o tom mlčí na mainstreamu všade, ale tohle je věc, která hodně setne tyhle ty starý lidi. Fakt to bude dost zásadní. A mě se mrzí, že vlastně o tom nikdo tak nemluví a nic se tam neřeší. Už musíme končit. Dobře, dobře. Mějte se hezky. Jenom doplnit. Hezký den. Naschledanou. Tak a já se, vážení přátelé, s vámi odmlčím, protože v 19 hodin budeme mít pořad s panem Markem Obrtelem a 4 hodiny bez napití, bez občerstvení se nedokážu hovořit. Takže teď si do 19. hodiny dáme přestávku, pár písniček a v 19 hodin jsem tady zpět a budu volat pana Marka Obrtela.